Takže čau lidi, já vítám u dalšího lidi a dneska tady máme další videjko a dneska tady máme hraju moji mapu v Minecraftu. Ano, dneska tady máme, mám pocit, že, moment, podívám se. Dneska tady máme čtvrtý díl, protože tohle se vám taky docela líbí. Ne zas tak moc, ale taky. A teda ještě před začátkem videa vám chci říct, že určitě mě hoďte odběr a hoďte odběr mý kamarádce Týnce, máte vlastně jak se Týnka na YouTube jmenuje, máte v popisku videa, takže se tam určitě podívejte a nezapomeňte mě hodit follow na TikTok, nebo jak tomu říká, protože tam jsem taky vydal dvě videa a možná vydám další, uvidíme. Takže já už to nebudu okecat a jdeme konečně na to, jdeme konečně hrát. Takže my nás dostali podle mě u parkouru a to jsme říkali, že uděláme příště a už to začíná. Už to failím. To si děláte srandu. Ach jo. Proč já? Tak jdeme tam zase. Takže konečně jsme se sem dostali pomocí kreativu. A dám si spawn point. Aby jsem slítl a měl tady checkpoint, protože to já fakt už nechci. Tam až u toho červeného jsem spawnout. Ale tohle potrvá několik dní zase. Ah, pomoc! Ty kráso. Se blížíme k checkpointu. A já se bojím, nebo spawn point. Kaš? Jo, dobrý, máme spawn point. Tak, ne, žebříky. Ne! Ach jo, za co mě živote trestáš. Dobrý, už jsme tady, ale tohle vůbec nemám rád. Tohle jsou něco jak fence. Je to tlustí, ale já to nemám rád. Ach jo. Proč tady dávám takový těžký skoky? Já vím, že vy milujete utrpení, ale tohle. Tohle prostě nejde. Halo. Ach jo. Vidí, takže jsem se dostal už sem. A ty to hlavně nepokazit. Co to zase melu? Ach jo. Už to tady natáčím asi 13 minut. No, dokonce 14. Proboha, vy to máte prostříhaný, ale já se tady trápím! Lidi, takže jsem už před checkpointem a hlavně to nepokazit, jo. Jo. Ne, toho jsem úplně neskočil. Ale to dáme, to je v pohodě. Toto. Bum. To jsou jenom bloky jednotlivý. Takže tohle je v pohodě. Cože? Jo, dobrý. Jo, dali jsme to. Tak tady bude spawn point, ne? Jo. Ne, běž po torčkách. Tam najdeš další nápovědu. OK, jdu po torčkách. Teď bude běžení. Aha, to jsou, ne, to je ten terén. No, tak já si vyplním hunger bar. Tak a běžím. Sakra. Ne. Co to je toto? Ježišmarja. Tohle je hrozný. Ty kráso, to je jak boucha. O, taková díra velká. No, tak pokračujeme teda, ale vůbec nevím kudma, ale ty kráso, to jakou díru to udělalo. Tady po torčkách, že jo, to je jasný. Ty kráso, taková díra, to jsem úplně ale nedal. Ach jo. Najdi páčko a zmáčkni. Ne, bludiště.
Tak jdeme tudma. Jo, co, to bylo tak rychle. Dobře si to zvládl, pokračuj po torčkách. Už zase? Ach jo. Tak, co bude teď? Ne, to bude zase tady to. Zapni si to. Počka tady nejsou. Jsou, ale to tam nevšláhne, tak to je výhoda pro mě. Pokračuj po svítilnách. Já furt po něčem jdu. Proč? Tak co teď? Teď bude bojovačka. Zapni si to. To ne. To ne, že ne. To tak trošku nefunguje. Co to je? Jsem to zapl. A tak bojovačka asi nebude, ale to nefunguje. No, tak pokračujeme teda dál. Nevím, proč to nefunguje. Tak, co bude dál? Teď bude parkour. Jo. Ne, zase ty krása, tohle nevypadá úplně lehce. Ne, co jsem to udělal? Takže lidi, teď musím na slime block. Na slime block. Už to ani neumím vyslovovat. Jo, dobrý. Ne, já jsem to přeskočil, co to je toto? Ach jo. Ne. Dobrý. Ne! Lidi, už jsem to udělal, konečně. A pokračujeme dál. Počka, tahle výška se mi nelíbí, co tady bude zase? Sakra. A, dobrý. Co tady bude? Ne, slime bloky, tak to se mi nelíbí. Ty krás, tak jsem to skočila, teď ještě musím dojít k checkpointu. Box spine pointu. O. Jo, dobrý. Ty kráso. Ale tuhle část si už necháme na příští video. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, jestli tak jdete dislike a pokud jste na tom kanále nový, tak určitě zaneďte odběr, like, sdílení a napište hezký komentář. A já se budu těšit u nového videa, tak zatím čau!